Tamhle máme náš kotel. A tady máme naše hvězdy. Přes šířku celého stadionu. Krátký vstup vlajkonošů, tam vzadu připraveni naši muzikanti. I přátelé. Ovace tribun provází Javorníček na stadion. Podpora ze zálohy. A jdeme na to. Vzadu máme 40 muzikantů a všechny vede Adam. Primáš Javorníčku. Jo, jsme tam. Vzadu podpora, podpora. Čekáme, až nám ozvučí muziku. Bastard. Thank you.
Je to tam. Šampioni bezprostředně po výkonu. Ahoj. Republika Čeka. Jo, Republika Čeka, jo. Vyhráli jste. Ahoj. Za chvíli je tady máme. Za chvíli je tady máme. Super atmosféra. Taky kazubou. Na oblíbení.